Co tam máš? Já to mám míská, která fotí, nebo nás svítí, jo. Oči bolí, jo. Tady máš, ty vole. Jo, na Eviku. Jela, ty chlastáš, to nesmí mít nějaký ten extrém, no. No, nějaké špatná věc, no tak... Jela, fakt je tam ten, jo. Já, zabár! Máme to bude 15 minut. Jak to dělat na hovno? On to nahrává. No? On to nahrává. Přišel na to brzo. A ty kdy budeš ten kubagrovat? Vyhodíš mi zase z obchodu. Kde seš? No na Masarykové. Třeba opravit od nich. Dáme to pěkně. Máme novou fasádu, oranžovou. To pivo! A teď pamatá řeknu, že má prdeli prostatu. Ne, to je ten Prostaťák. Prostatu. Pánové, chodíte často? Pánové, chodíte často? Tak, šéfe, můžu jít přitom? Jste inside. Tak jdu.